to, jaká jsme malá zemička, na sebe můžeme být docela pyšní. Občas. Přinejmenším, když přijde řeč na hry. Tak schválně, kolik našich světově úspěšných her byste dokázal z hlavy vyjmenovat? Napiš mi je všechny do komentářů. Ale vsadím se s tebou, že minimálně na pár si nevzpomeneš. Je jich totiž daleko víc, než myslíš. Pojďme se na ně tedy podívat. Tohle jsou ty nejlepší české hry, které prorazily i do světa. A jednou z nich je Beat Saber. Věřím, že tohle zrovna znáš. Jde o VR hru, aktuálně pro HTC Vive a Oculus Rift. Už se ale blíží i vydání na PlayStation. Její tvůrci, Jan s Vladimírem, pochází ze Slovenska a momentálně žijí v Praze. Při tvorbě Beat Saberu se spojili ještě s českým skladatelem Jaroslavem Beckem. To je ve světě hudby dost velké jméno. Jejich společná hra, do které on tvořil hudbu a oni kód a design, prodala během 3 měsíců asi 150 000 kopií a vydělala přes $1 000 000. Navíc se jen během týdne stala nejlépe hodnocenou hrou na Steamu. Během týdne překonala Portal, Terrary nebo Zaklínače. To už znamená hodně. A vývojáři mají za sebou i další veleúspěšnou hru, Chameleon Run, která vyhrála v roce 2016 prestižní ocenění od Apple. Tak hodně štěstí, kluci. Ať se daří i dál. V posledních měsících bourá rekordy i Factorio. V téhle strategii si ztroskotal na cizí planetě a snaží se tam vybudovat vesmírnou loď, aby se mohl vrátit domů. Nicméně to není ani trochu jednoduché. A než se do tohoto bodu dostaneš, čeká tě aspoň 40 hodin budování továren, ropných rafinérií a obranných systémů. Ano, před mimozemšťany. Hra ještě ani nevyšla z předběžného přístupu a už si ji koupili téměř 2 miliony hráčů. Hlavně Američané, Němci a Japonci. Díky tomu se v průběhu let dokázal vývojářský tým rozrůst ze dvou lidí až na solidní studio o 15 členech. Aktuálně Factorio dokončují a chystají se na plné vydání na konci tohoto roku. Mezi veleúspěšné české hry ale nepatří jen nové kousky, ale i staré klasiky, na které už se pomalu zapomíná. Například Posel bohů z roku 98. Šlo o první projekt nepříliš úspěšného studia Unknown Identity, a tak byla očekávání nízko. Nakonec ale tvůrci překvapili, hlavně v Česku hra získala skvělé recenze, a tak nějak dokonce odstartovala vlnu vážných adventur, která následovala po ní. Předtím u nás totiž vznikaly jen vtipné, až trochu přiblblé příběhovky. Posel bohů se ale bral naprosto vážně, a to se hráčům líbilo. Vývojáři po takovém úspěchu začali ihned pracovat na nové hře, kterou pojmenovali tentokrát Posel smrti. Z té se nakonec stala celá série a právě ta se proslavila po celém světě. V roce 2005 pak vytvořili i remake, tehdy už kultovního Posla bohu s názvem Nibiru. A díky tomu se dostala do světa i tahle hra. Když už jsme u toho roku 2005. Schválně, jestli víš, jaká další česká hra tento rok vyšla. Byl to druhý Vietcong, když vývojáři z Illusion Softworks a Pterodonu seděli o 5 let dříve v hospodě s kolegy z Take-Two, někdo z Američanů navrhl, že by mohli udělat hru s Rambem. V té době Ramba v Česku ještě nikdo neznal, takže Češi dostali všechny 3 filmy na VHSkách a pustili si je. Hned je ten nápad natchnul, zalíbila se jim hlavně dvojka, kde se Rambo vydává do Vietnamu. A tak volba padla právě na tohle zasazení. Vývojáři si nakonec koupili licenci, engine a začali tvořit. Po půl roce ale přišla zpráva, že z licence sešlo. Studio tak nemohlo Ramba ve hře použít. Ale už měli spoustu hotových vietnamských modelů a to nemohli jen tak zahodit. Rozhodli tedy, že vytvoří Ramba bez Ramba. A tak vznikl Vietcong. Nakonec to dopadlo lépe než s tím Rambem. Atmosféra Vietnamu byla skvělá a polorealistický vojenský simulátor zní přeci jen líp, než další nedodělaná hra podle filmu. Navíc měli tvůrci díky propadlé licenci více peněz na samotný vývoj. Jednička nakonec byla velice úspěšná, hlavně v Americe, a prodala téměř 2 miliony. Druhý díl už tak nezazářil, hlavně kvůli nedostatku času a problémům ve studiu. I přesto se ale prodával slušně a i on nakonec prorazil. Ještě před oběma Vietcongy tady ale byla Mafie. Tahle hra přece nemůže na žádném podobném seznamu chybět. První díl je sice srdcovka a nedáme na ní dopustit, ale opravdovou díru do světa udělala až dvojka a třetí díl. Ten se zase odstěhoval úplně.
Jestli chceš o celé této sérii vědět první poslední, zkoukni ode mě historii mafie. Čeští vývojáři se ale nesoustředí na počítače nebo konzole. Velice silné zastoupení máme i u mobilních her. Vezmi si takový Dead Trigger z roku 2012. Na Google Play má asi 70 milionů stažení, což z něj teoreticky dělá nejhranější hru, která u nás kdy vznikla. Jde o zombie střílečku od brněnského studia Madfinger Games, o které se často mluví jako o nejlepší akční hře na telefony. Zaslouženého úspěchu tvůrci využili a začali expandovat. Dnes zaměstnávají asi 100 vývojářů a stalo se z nich doslova světové studio. Roční obrat mají asi 200 milionů korun. Sídlí ale pořád u nás v Brně. Mimochodem, vývojáři, co Madfinger kdysi zakládali, tehdy přišli z rozpadajícího se 2K studia, které vytvořilo právě Mafii a Vietcong, o kterých jsme už mluvili. Ale třeba taky kultovní Hidden and Dangerous. I tato hra prorazila do světa a byla jednou z prvních českých her, které se to podařilo. Během krátké doby se jí prodalo asi milion kopií. Něčím takovým se moc her v roce 99 rozhodně chlubit nemohlo a už vůbec ne u nás. Opět jde o realistickou druhoválečnou akci, tentokrát zasazenou v Evropě. Jenže tady jsme členem speciálních britských jednotek a za úkol tak máme provádět různé sabotážní nebo záchranné mise, takže většinou se hraje na stealth. Zajímavé tak je, že právě Hidden and Dangerous bylo prvním projektem Dana Vávry. Dan Vávra, v podstatě ikona herního průmyslu v Česku, později pracuje s 2K na obou mafiích a ještě v průběhu vývoje té druhé ze studia odchází, aby mohl vytvořit svou vlastní hru, kterou má v hlavě už několik let. Zakládá studio Warhorse, přibírá pár starých kamarádů vývojářů a začínají pracovat na Kingdom Come. Brzy se ale dostávají do finančních problémů. Nakonec sáhnou po poslední možnosti. Osloví pochybného podnikatele Zdeňka Bakalu, jestli by nechtěl do jejich hry investovat. Ten souhlasí, pokud mu Vávra dokáže, že Kingdom Come má opravdu potenciál. Proto vzniká Kickstarter, na kterém nadšení hráči nakonec tvůrcům přispějí skoro čtyřnásobek z požadovaných 8 milionů. To Bakalu přesvědčí. Odkupuje 70% studia a tak může vývoj za jeho peníze pokračovat. Nakonec ale finance zase dojdou. Warhorse naštěstí stihnou hru na poslední chvíli dokončit. A i přesto, že je plná bugů a spoustu věcí chybí, je velice dobře kriticky přijatá. Nějakou dobu dokonce byla nejprodávanější hrou na Steamu. A to dokonce ještě předtím, než vyšla. Možná už si slyšeli i o tom, že Masarykova univerzita v Brně od tohoto podzimu dokonce vyučuje pomocí Kingdom Come History. To mluví za vše. A ani nějaký pokles hráčů na tom nic nezmění. Další vrchol českého hraní jsou simulátory od tentokrát pražského studia SCS. Hlavně tedy ty kamionové a ještě konkrétněji Eurotruck. Jak jednička z roku 2008, tak i dvojka se roznesly do celého světa. Obě hry si koupilo zhruba 6 milionů hráčů a velká část z nich je dodnes aktivní díky DLCčkám, které hru postupně zvětšují o nové země a oblasti. Kdo by to čekal na zdánlivě tak jednotvárnou hru? Podobný úspěch patří i Space Engineers. Jde o takový vesmírný survival, kde buduješ základny, stavíš rakety, těžíš suroviny a lítáš si vesmírem. Zvlášť s kamarády, je to potom skvělá zábava. Není divu, že hra vyhrála množství cen a i díky neustále podpoře svých vývojářů je komunita stále velice aktivní. Celkem bylo prodáno asi milion kusů. V roce 2013 začala vznikat i středověká odnož s názvem Medieval Engineers, která vesmírné stavění přenesla zpět na zem mezi hrady, vesničky a katapulty. Zatím je stále v early accessu, ale po posledních updatech už je konečně alespoň hratelná a dokáže zabavit. Nicméně pojďme dál. Byl by hřích v tomto videu nezmínit další brňáky. Studio Amanita Design. Od roku 2003 vytváří perfektní adventury, na které můžeme být náležitě pyšní. Jejich sérii Samorost, Machinarium, Botanicula nebo Poslední chuchel určitě znáš. A pokud ne, hráči v jiných zemích definitivně ano. Každá z těchto her totiž v zahraničí získala tunu ocenění. Od her roku přes nejlepší příběh nebo design, umělecký přínos nebo nejlepší evropskou adventuru. Stejně bohaté jsou i prodeje. Třeba takové Machinarium, jich má 4 miliony. Jeden z důvodů, proč jsou hry od Amanity v zahraničí takhle úspěšné, je i fakt, že v nich není ani slovo česky. Vlastně nejen česky, ale žádným jazykem. Jsou němé,
Děj vypráví jen obraz a základní zvuky, takže je může hrát úplně každý. Navíc na stránkách každé z jejich her i demo na vyzkoušení zdarma. Pokud tě tedy Amanita zatím neokouzlila, můžeš to hned teď napravit. No a na závěr, čestné místo v našem seznamu obsadil Polda. Tohle jsou právě jedny z těch přiblblých adventur. Sice přiblblých, ale krásných. A především kultovních. Český hráč, co nevyzkoušel Poldu, jakoby nežil. Všech 6 dílů doprovází postava policisty, později detektiva Pankráce. A hlavně skvělý dubbing s Luďkem Sobotou, Jiřím Lábusem nebo Petrem Nárožným v hlavních rolích. V Česku je sice velice dobře známá a úspěšná celá série, ale do světa se dostal až moderní 6. díl. A to pod zvláštním názvem Detektiv Hayseed. Oblíbili si ho hlavně v Americe, protože Pankrác se vydává právě do amerického Los Angeles, aby vyšetřil ztracení Oscara. Taky humor se více soustředil na americkou popkulturu. V roce 2015 se začalo mluvit i o 7. pokračování. Bohužel studio nesehnalo finance, takže zatím nejspíš nic nebude. V poslední době to ale zase zvažují a nejspíš půjdou s Poldou na Kickstarter. A to je konec. Tak co, líbil se ti můj seznam? Jaké hry z něj si hrál? A na co jsem zapomněl? Co ještě podle tebe patří mezi nejlepší hry, které u nás a na Slovensku kdy vznikly? Napiš mi to do komentářů. Od toho tam taky jsou. Jestli jsi neviděl tahle videa, podívej se na ně a hlavně užívej. Adios zase za týden.